Letošní komunální volby vydaly v neděli svou konečnou zprávu o tom, jaké bude příští období složení městských a obecních zastupitelstev. Stejně jako na mnoha jiných místech, také v Litoměřicích slaví některé strany úspěch, jiné politické subjekty zase teď možná zpytují svědomí, kde se stala chyba. Nejvíce hlasů, bezmála 22%, získalo v návaznosti na celorepublikový úspěch v parlamentních volbách hnutí ANO 2011 a za tuto stranu tedy zasedne do zastupitelstva 7 členů. Stejný počet mandátů získala v Litoměřicích také Občanská demokratická strana, která má ve městě silnou pozici i navzdory celorepublikovému poklesu voličské základny této tradiční strany. Komunistická strana Čech a Moravy oslovila 11,5% voličů a bude mít 3 zastupitele. Dva své kandidáty posílají do zastupitelstva strana Zelených, Severočeši Litoměřice, Česká strana sociálně demokratická a Sport a zdraví Litoměřice. Po jednom zástupci budou mít v 27 členem zastupitelstvu KDU ČSL a TOP 09 a nezávislí. Přinášíme vám ohlasy lídrů a dalších zástupců úspěšných politických uskupení nedlouho po ohlášení volebních výsledků. Já bych v první řadě chtěl poděkovat všem občanům města, kterým není osud našeho města lhostejný a kteří si našli čas a v pátek a v sobotu přišli do volebních místností. A samozřejmě speciální dík patří těm, kteří svými hlasy přispěli k zvolení hnutí ANO a k vítězství hnutí ANO v těchto komunálních volbách. 20 let u nás ve městě v komunálních volbách vítězila vždy pořád stejná strana a toto je poprvé, kdy se podařilo zvítězit někomu jinému, takže to považuji za obrovský úspěch. Především chci poblahopřát všem nově zvoleným zastupitelům, chci poděkovat voličům za projevenou důvěru jak ODS, tak i formou preferenčních hlasů mě osobně. Samozřejmě byl bych špatný kapitán týmu, kdybych řekl, že jsem stoprocentně spokojen. Byl bych spokojen, kdybychom získali alespoň o jeden mandát více, protože ta plichta není ideálním řešením. Nicméně věřím, že v rámci jednání, povolebních jednání se vytvoří schopný tým lidí, který bude pokračovat dál v tom, co jsme započali v předchozím období. My jsme si dali zásadní cíl omladit zastupitelský klub KSČM. To se nám povedlo. Máme nejmladší zastupitelský klub. Máme tam mladého lékaře 34 let, mladého učitele 30 let a nejmladšího zastupitele a předsedu klubu, to jsem já, 26-letý Jaroslav Růžička. Sdružení Severočeši Litoměřice jsou s výsledkem voleb spokojeni. Kandidovali jsme letos do zastupitelstva poprvé. Máme dva zastupitele, já si myslím, že to je velmi dobrý výsledek a čeká nás dlouhá práce a jsme na ní připraveni a i se na ní těšíme. Pro nás je to asi neúspěch, protože ze šup ze 6-2 je dost výrazné, s tím jsme nepočítali, to je pravda. Mysleli jsme si, že bychom aspoň 4 mohli obhájit posty a bohužel to se nepovedlo. Za nás, za Sport a zdraví, musíme být spokojeni, musíme být pokorní. Získali jsme dva mandáty a společně s Petrem Hermanem jsme jedni z mála, kteří obhájili svůj zastupitelský mandát, takže spokojenost je na místě. Jako strana Zelených jsme s výsledkem voleb spokojeni, měli jsme přes 7%, máme dva mandáty. Myslím si, že vzhledem k velikosti a zázemí naší strany a historii tady v Litoměřicích je to úspěch, za který se nemusíme stydět. Přestože jsme obhájili mandát, což by k jisté spokojenosti stačilo, tak jsme byli trošku zklamaní z výsledku. Mandát jsme sice obhájili, ale měli jsme větší ambice, se přiznám. Spokojení jsme částečně, já jsem teda obhájil mandát, nicméně jsme počítali, že aspoň jeden bude ještě navíc, ale bohužel nevyšlo to. No. Potvrdilo se tady to, že vlastně jeden nový subjekt, velký, nám sebral mandáty stejně jako v ostatním taky. No.